já jste mě teda odchytli těsně než zmizím u truba svýho domečku, tak bych řekl, že ta sezona z začátku, jak říkají Angličani, že je to jak na kolotoči, takže z začátku špatný, že jsme byli dole, ale potom se to zvedalo a jsme se docela dobrý. A nakonec jsme se docela vytáhli. Škoda dneska, že jsme neudělali ty 2 výhry, ale spokojenost tím koncem. Tak čau. Ty kundo.